Míša Kudela znovu zdraví všechny turisty, cyklisty a výletníky a přináší další tip na výlet po Moravskoslezském kraji. Naše túra po církevních stavbách v Beskydech by autem vydala na 160 km, na kole něco přes 130 a pěšky skoro 110 km. Berte proto naše zastavení jen jako tipy na výletní místa. V každém případě, pojedete-li na kole, držte se vyznačených cyklotras. Dřevěný kostel svatého Antonína Paduánského na hoře Prašivá je krásným poutním místem výletníků z okolí a je doslova typickou lidovou stavbou v Beskydech. A jsme na Bílé. Jednolodní kostel v překvapivém severském stylu je jednou z nejvýznamnějších architektonických památek moravských Beskyd. Pojďme si vyšlápnout na Radhošť. Kaple svatého Cyrila a Metoděje z roku 1898 je postavena v románsko-byzantském slohu a venku před kapličkou stojí sousoší, jak jinak Cyrila a Metoděje. Na dřevěném kostelíku svatého Ondřeje v Hodslavicích je zajímavé to, že od 15. století, kdy je o něm první zmínka, prošel vírou utrakvismu, jednoty bratrské, luteránstvím a v době pobělohorské se vrátil církvi římskokatolické. A poslední zastávku uděláme ve Fulneku v kostele svatého Josefa při kapucínském klášteře. Komplex je výjimečnou památkou barokní řádové architektury na Moravě. Takže přátelé, neseďte doma, cestujte a poznávejte Moravskoslezský kraj s chutí.